Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN 104 se věnuje řešení lineárních rovnic neznámou ve jmenovateli. Příklad první. Řešte v oboru reálných čísel rovnici 3 lomeno x minus 2 minus 2 lomeno x plus 3 rovná se 1 lomeno x plus 1. Nejdříve určíme, kdy mají jednotlivé zlomky smysl. Nulou nelze dělit, proto nesmí být ve jmenovateli 0. V případě prvního zlomku x minus 2 se nesmí rovnat 0, to znamená, x se nesmí rovnat 2. V případě druhého zlomku x plus 3 se nesmí rovnat 0, to znamená, x se nesmí rovnat minus 3. A u posledního zlomku máme x plus 1 se nesmí rovnat 0, to znamená, x se nesmí rovnat minus 1. Nyní přejdeme k řešení rovnice. Nejdříve odstraníme zlomky, to znamená, celou rovnici vynásobíme nejmenším společným násobkem jmenovatelů jednotlivých zlomků. V našem případě celou rovnici vynásobíme výrazy x minus 2, x plus 3 a x plus 1. Dostaneme tedy 3 krát výraz x minus 2 krát výraz x plus 3 krát výraz x plus 1 lomeno x minus 2. Celý zlomek můžeme zkrátit výrazem x minus 2 a dostaneme 3 krát výraz x plus 3 krát výraz x plus 1. U zbývajících zlomků provedeme obdobně a dostaneme minus 2 krát závorka x minus 2 krát závorka x plus 1 rovná se výraz x minus 2 krát výraz x plus 3. Nyní roznásobíme jednotlivé závorky. 3 krát x krát x je x na druhou, x krát 1 je x, 3 krát x je 3x, 3 krát 1 je 3. Minus 2 krát závorka x krát x je x na druhou, x krát 1 je x, minus 2 krát x je minus 2x, minus 2 krát 1 je minus 2, rovná se x krát x je x na druhou, x krát 3 je 3x, minus 2 krát x je minus 2x a minus 2 krát 3 je minus 6. Nyní zjednodušíme výrazy v závorkách. 3 krát závorka x na druhou, x plus 3x je 4x plus 3, minus 2 krát závorka x na druhou, x minus 2x je minus x, minus 2 uzavřít závorku rovná se x na druhou, 3x minus 2x je x minus 6. Závorky na levé straně roznásobíme. 3 krát x na druhou je 3x na druhou, 3 krát 4x je 12x, 3 krát 3 je 9, minus 2 krát x na druhou je minus 2x na druhou, minus 2 krát minus x je plus 2x, minus 2 krát minus 2 je plus 4, rovná se x na druhou plus x minus 6. Levou stranu zjednodušíme. 3x na druhou minus 2x na druhou je 1x na druhou, 12x plus 2x je 14x, 9 plus 4 je 13. Rovná se, pravou stranu opíšeme. Nyní převedeme neznámou na levou stranu rovnice, to znamená od obou stran rovnice odečteme x na druhou a x. Čísla převedeme na stranu pravou, to znamená, od obou stran rovnice odečteme číslo minus 13. Dostaneme tedy x na druhou minus x na druhou je 0x na druhou, 14x minus x je 13x, rovná se minus 6 minus 13 je minus 19.
Nyní celou rovnici vydělíme 13 a dostaneme x rovná se minus 19 třináctin. Číslo minus 19 třináctin je řešením této rovnice. Příklad druhý. Řešte v oboru reálných čísel rovnici 1 lomeno 3 minus 2x plus 2 lomeno 6x minus 9 rovná se 2 lomeno 9 minus 4x na druhou. Nejdříve zjednodušíme jmenovatele jednotlivých zlomků. První zlomek opíšeme 1 lomeno 3 minus 2x. Ve jmenovateli druhého zlomku můžeme vytknout trojku, to znamená dostaneme 2 lomeno 3 krát závorka 2x minus 3. Jmenovatel na pravé straně rovnice můžeme zjednodušit podle uvedeného vzorce. To znamená 9 minus 4x na druhou můžeme rozložit na 3 minus 2x krát 3 plus 2x. Porovnáme-li jmenovatele druhého a třetího zlomku, zjistíme, že výrazy 2x minus 3 a 3 minus 2x jsou opačné. To znamená, z jednoho z nich můžeme vytknout minus jedničku. Dostaneme tedy rovnici 1 lomeno 3 minus 2x, vytkneme minus jedničku, 2 lomeno 3 krát závorka minus 2x plus 3 rovná se pravou stranu rovnice opíšeme. Nyní snadno určíme, kdy mají jednotlivé zlomky smysl. To znamená, 3 minus 2x se nesmí rovnat 0, to znamená, x se nesmí rovnat 3 polovinám. 3 plus 2x se nesmí rovnat 0, to znamená, x se nesmí rovnat minus 3 polovinám. Nyní odstraníme zlomky, to znamená, celou rovnici vynásobíme 3 krát 3 minus 2x krát 3 plus 2x. Postupovat budeme jako v předcházejícím příkladě a dostaneme 3 krát výraz 3 plus 2x minus 2 krát výraz 3 plus 2x rovná se 3 krát 2. Nyní roznásobíme závorky na levé straně rovnice. 3 krát 3 je 9, 3 krát 2x je 6x, minus 2 krát 3 je minus 6, minus 2 krát 2x je minus 4x rovná se 3 krát 2 je 6. Výrazy na levé straně rovnice zjednodušíme. 6x minus 4x je 2x, 9 minus 6 je 3, rovná se 6. Převedeme čísla na pravou stranu rovnice, to znamená od obou stran rovnice odečteme trojku. 2x rovná se 6 minus 3 je 3. Nyní vydělíme celou rovnici dvěma a dostaneme x rovná se 3 poloviny. 3 poloviny však není kořenem této rovnice, protože z určených podmínek víme, že x se nesmí rovnat plus 3 polovinám ani minus 3 polovinám. To znamená, tato rovnice nemá žádné řešení. Příklad třetí. Řešte v oboru reálných čísel rovnici 3 plus 4x lomeno x plus x na druhou minus 3 lomeno x plus x lomeno x plus 1 rovná se 1. Nejdříve zjednodušíme jmenovatele prvního zlomku tak, že vytkneme x. Dostaneme x krát závorka 1 plus x. Ostatní členy rovnice opíšeme. Nyní snadno určíme podmínky, kdy mají jednotlivé zlomky smysl. X se nesmí rovnat 0 a x plus 1 nesmí se rovnat 0. To znamená, x se nesmí rovnat minus 1. Nyní odstraníme zlomky. To znamená, celou rovnici vynásobíme nejmenším společným jmenovatelem zlomku. To znamená, celou rovnici budeme násobit výrazy x a 1 plus x.
Máme tedy rovnici 3 plus 4x minus 3 krát závorka 1 plus x plus x krát x rovná se x krát závorka 1 plus x. Tuto rovnici zjednodušíme tak, že roznásobíme závorky. Máme tedy 3 plus 4x minus 3 krát 1 je minus 3, minus 3 krát x je minus 3x plus x krát x je x na druhou rovná se x krát 1 je x krát x je x na druhou. Levou stranu zjednodušíme a pravou opíšeme. X na druhou, 4x minus 3x je x, 3 minus 3 je 0, rovná se x plus x na druhou. Nyní převedeme neznámou na levou stranu rovnice, to znamená od obou stran rovnice odečteme výraz x na druhou a x. Máme rovnici 0x rovná se 0. Dosadíme-li za x libovolné reálné číslo, dostaneme platnou rovnost 0 rovná se 0. Řešením této rovnice je každé reálné číslo s výjimkou určených podmínek. To znamená, kořenem této rovnice jsou všechna reálná čísla kromě 0 a minus 1.